Doni, máš aspoň nějaký brýle, ať si tím dám vlasy jako místo čelenky. Nebo... Jako oteklý prase. Ahoj, jsem Matěj, vítám se dneska u Robloxu. Hraju tady Murder Mystery 2 a mám tady ségru. Čauky. Monču a hrajeme tady vlastně Murder Mystery a zrovna mi tady hraje Justin Bieber. Mončo, takže ty jsi innocent, už mi to řekla. A jo, a já ti to vlastně nesmím říct, viď. A viděl jsem Murdra. Byl tam u tebe, víš to? Ne. A bože, tady spouští Justina Biebera, jako fakt, to letělo tak před 10 lety. Čau. A tady je Monča, krásná holčina. A sbíráš kojiny, že? Jo. Troška, že nejsem Murdr. Já nevím, já jsem ho tam viděla, ale teďka zase nezabijím. A on to tam má teda napsaný? Cože? On to tam má teda nad hlavou napsaný, jo? Jakoby jo, on to ví. Je, On tam má i ten nůž. Až někdo vytáhne nůž, tak je to Murdr. A já můžu taky někoho takhle zabíjet? Až budeš Murdr, tak ano. Kurně, ježiš, co to lezu? Monča, když tak Murdra hraje poprý vlastně jakoby celkově Roblox. Ježišmarja. Já si myslím, že si vede krásně. No. Tak Monča, co tam máš? Popisuj svoji situaci. Já jsem teďko lezla jako nějak po televizi. Po televizi, se mi nějak povedlo a... Počkej, já teď zápasím zase s tou kamerou, já nejsem na to zvyknu. Pravý tlačítko. Jo, a ale... A otáčíš. No, jo. Ty je zmetku! Je to super, že jsem Monču přemluvila, že jako aby hrála. A vlastně jsem s Mončou i natáčela simíky. Nevím, kdy to vyjde, ale kdo má rád simíky, nebo jestli se bude líbit Monča, můžete se kouknout. Monča, pak si uděláme spolu fotku. Pak. Mua, dáš mi pusu. V Robloxu, no, jo. Jsem. Cože? Jak jako v Robloxu? Hele, a může se i ven? Ne. Máš vždycky nějakou mapu a jsi jenom tam. Jo, jako uvnitř. Jo, prostě. Tohle je zrovna banka. Jo. Už mám full bag. To by zabili? Ne. Že mám plný baťoch. Penízků. Pojď ke mně. Jo, jsi tady? No. Pojď. My jsme teďka v bance. Uhni. Ježíš, prase. A tady je vlastně safe. Počkej, kde jsi zase? Kde seš? Tady dole. Je tadyhle. Dobrý. A tady je safe. Aha. A tady je i mrtvola. Vidíš jí? Ježíš, já lezu přes všechno. Vidíš, tady je mrtvolka? Dole? Jo. Pojď nahoru. Lez do té šachty. Aha. Super, a no, jenom tlačítko nahoru. Běž k těm schodům. Sem, no a pojď. Jo, dobrý. Jo, seš tam, super. Ačkej, na mě musíš pomalu točíš. Chápu. O, vyhrála jsem. O, super. Šerif zabil Murdra. Super, tak tím pádem si říkáme další hru. A jde to tam nějak zvolit, abych byla jenom ten človíček furt? Dá se to koupit. Hele, i Lukas má můj merch. Krásné. Dá si to koupit, abys byla Murdr. Mm-hmm. A to je myslím, že i vše. Pojď sem, Monče, jak jsem ti ukazovala, pojď sem, kde seš? U té brány. Pojď sem ze mnou. Jo, počkej. Pojď sem, uděláme si fotku. Zvládneš ke mně dojít? Už jsem udělala. Jo, super, a zůstaň. Krása, krásná miniatura. No a Monče, tady se ukazují mapy, sakra, už tam nejsou vidět. Tak chvilku počkáme, než se to spustí, asi to bude za chvilku. No ale jestli mi dají toho zabijáka nebo šerifa, tyjo, já to zatím nezvládnu. Ale to zvládneš. Tak můžu ti to říct, co budu. Jo, co seš? Zase jenom človíček. A škoda. Škoda. A ty seš co? Šerif. Fakt jo. Jo. Celkem posledních pár her, to jsme řešili u Wendy, že já jsem furt šerif. Pomalu. Jo. Ale doufám, že mě nikdo nezabije dřív, než někoho já uvidím. A bože, furt tady pouští toho Justina Biebera. Zrovna baby. A ještě nějaký divný song tady ještě hrál. Jsem slyšela. A skáču dolů. Monia, kde seš? Ale já nevím. Ty nevíš, chápu. Tak bych se tady nevyznala, ale zároveň se tady ještě ani nevyznám. Jdu po schodech dolů.
Jdeš po schodech dolů. A je tady ten vošklivý, jak... Jsem ještě nebyla. Teď jsem ve vodě. Já jsem v kině. Já se koupu v tý... Jsem ani nevěděla, že tady je. Jak se to jmenuje, ve fontánce. Ty se koupeš ve fontánce? Jo. A někdo někoho zabíjí, slyším. Já... Jo, tenhle ten hajzl. Vidím. Je, pardon, že jsem prostě. Já přímo mezi oči dostal. A ta fontánka moc hezká teda není. Tam byly zelená. Penízky, tak jsem tam vlezla. Byly tam penízky, tak jsem tam vlezla. Tak počkám ještě na další hru. Tak lidi, máme teda další hru. Třetí. Já chci být... A co seš? Šerif. Jo, takže máš zbraně, super. Já jsem innocent. A jsme, nevím v jaký mapě. Ježiši Kriste. A vlastně ani nevím, kam mám jít. Jo, tam asi. Tady nějaký týpek s holčinou, tak doufám, že ani jeden nemá. Oh, někdo zabíjí, kdo je vrah, Mončo? A už ho vidím, celý v modrým a má zelený bedny na zádech. Celý v modrým a má zelený. Máš ho tam přímo. Vidíš ho přímo naproti tobě. Kurňa, počkej, já se musím přijít na to tohle. Aha. Ty jsi žije, Lítko. Já si mě co udělala. Ne, ty jsi umřela. Jo. Pohodě, zachraňu. Počkej, já jsem pomalu. Si zase vzpomněnou či... Mrtvej. On hraje na mobil, takže se sekal. Ale v pohodě, první šerif, dobrý. Moče jste určitě taková ale mýka. Ale zvládla jsem najít bráni, to je hlavní. To je super. Akorát, že jsem umřela, no. Se žírou, jo. Jo. Mm. Jsem dobrá. Tak jo, lidi, počkáme si na další hru. Tohle byla taková rychlá. Máme tady další hru a co seš? Človíček. Tak, dobrý. A škoda, že je zase tahle ta mapa. Já jsem taky innocent. Jaká zase? No, tu jsme měli minule tuhle. No tak, Maruš, já jsem jenom byla schopná se jít ze schodu a nechat se zabít, takže... Dobře. Tak, máme tu prostě po druhý. A škoda, že tohle to neskáče. Ta trampoška tady. Ježišmarja, ta kamera mi dává zabrat. Lidi, tahle písnička je dobrá. Zrovna tady už nepouští Justina Biebera, ale Šárka. Víš, Mončo, co to je za písničku? Ne. Ne. Šárka neznáš? Ne. A určitě jo. Tak musela bych to asi slyšet. No, Monča... Monča nejde zvuk. Já ti pak pustím. Ježišmarja, kde jsou nějaký dveře? Já se tady furt motám dokola. A ani bych chtěla vědět, kde seš. Ale tady... Tady? Takový ty modrý dveře, tak to jsou... ty se otvírají. No, to vážně? No. A už jsem slyšela někoho zabít, někoho. Jo, počkej, oni jsou... Ne. Ježíš, já jsem úplně mimo. Seš úplně mimo? Oho, tady coin. Já tady prostě zůstanu. Dobře, ses prostě schovala, chápu. No. A tady taky nejseš. Moňa, kde seš? Já tě chci najít a osvobodit. Já jsem úplně slepá, ale... Hele, nevadí, prostě jsem tady. Dobře. Lezu po skříň. Nalezla jsem na skříň a čekám. Zalezla si. Bože, já chci vědět, kde seš. Tady taky ne. Tak ještě tady mě napadá, že bude... Jsem někde dole. Někdy... Asi. Co? No kde jsou takový ty jakoby bedny, svítící, zelený, vysoký, bílý a nevím se jako no, to záložní tady taky. Zdroje. Aha. Oh, tady už je mrtvola. Hej, sakra, Moňa, kde seš? Řekni mi to. Držím se skříně. Držíš se skříně, jo? A jsem. Hele, zase, když si to tak jakoby vezmeš, kdyby si přežila, tak seš jediná, která přežije. No. No jako já tady jsem přešla z té jedné místnosti do druhé a vylezla jsem ven a tady už je mrtvola. Jo. Tak jsem vlezla na skříň a čekám. Jo, no tak to nevím, kde seš. A viděla jsi mě aspoň jednou? Ne, ani jednou. Já chodím asi v kruzích, protože nevím, kam mám jít. No já taky. A z jedné místnosti do druhé a tím to haslo. Tohle, ten je celkem takový podezřelý. Ne, je to ta holka! Sakra!
Sakra, už jsem ve spektitu, jdem se podívat na Manču, kde je. Ježiš, já jsem něco zmáčkla. Manča, dobrý místo jsi se jako našla. Že jo? No, musí se nechat, že je to fakt dobrá schovka a třeba vyhrála jsi. Protože jí vypršel čas. Oh. Tak jo, Mončo, co si dáme? Co chceš? Faktory. Faktory, dobře. Hlasujeme. A jak mám hlasovat? Že jenom, že na to stoupneš. Jo, aha. Dobrý. Zajku. Chápu, hraješ to poprvé. Přesně tak. Já chci být zase jenom človíček. Chceš být človíček, jo? Já nechci být nic jiný. Jo, jsem človíček. Až škoda, byla by to zábava, kdyby jsi nebyla. To je dobře, že jsem človíček. Ne. Jo. Víš, jaká by to byla zábava? No, já bych tak chodila. Byla bych schopná zmačknout pistoli. Je, to je zmetek. Ten s tou hlavou, kurva, jeden. Jdi do háje. Hlavou co? Ten s tou kytkou, s tou vošklivou. Já jsem mrtvá. S kytkou na hlavě. Tak jsem mrtvá. Jo, takže on, tak můžeš dát vlevo z ten spektej, ty brýle. Jo, sakra, ne, ne. Nemohla jsi říct, že jsi venku? Kde venku? No, on tě zabil venku. Jo, aha, no to ses neptala. On běží za mnou. Jo, už na tebe koukám. Utíkám, jo, utekl jsem, mordravi. Super. To byla taková rychlá hra, ty jo. Ale ne, lidi, tady to ukončíme. Moňa, kde seš? Já to bych taky ráda viděla. Jo, tady. Jo, už tě vidím. Pojď sem. Ok, lidi, tady to končíme. Doufám, že se vám to líbilo. Můžete se nechat like a samozřejmě můžete v komentářích Monču pochválit, jaký to šlo. Hraje to poprvý, takže je to úspěch. Víš, Moňa? Přesně tak. Takže doufám, že se vám to líbilo a uvidíme se v dalšího videa, kde už budu samozřejmě sama. A s Mončou jsem i natáčela simínky, takže si můžete kouknout. Nevím, kdy vyjde. A nebo už vyšli. Jedno z toho. Takže se mějte krásně a uvidíme se u dalšího videa, takže čus! Nahoj!